Tak v dnešním podcastu Archizum vítám Romana Vrtišku a Vláďu Žáka. Ahoj. Studio Vrtiška Žák. Ahoj chlapci. Děkujeme. Díky za pozvání. Já se chci zeptat úplně na začátku. Vy jste v roce 2016 začínali velkým projektem a to byly kanceláře pro firmu Avast. Ty vás asi tak nejvíc zviditelnili. Co se za tu dobu, za ty 4 roky pro vás změnilo jako pro architekty? No, asi nic dramatického, jakoby, když to řeknu, se nezměnilo, protože pořád vlastně pracujeme na spoustě zakázek různorodejch a v rámci těch ofisů, kam asi teda jakoby míříš, tak tam si myslím, že spíš vlastně se ty klienti víc otvírají těm určitým jako tendencím, který ten trh potažmo vlastně ty vývoje toho nábytku a všeho jako nabízejí. Jaký to jsou tendence? Já bych řekl, že vlastně jakoby ono je to hodně individuální, jo? Ale pokud se budeme bavit o tom, co nenabízí jako ten architekt, jako služby a uvažování a nějakou kreativitu a nabízí ty produkty, tak si myslím, že prostě víc se hledí na třeba na akustiku v těch kancelářích, víc se hledí na nějakou světelnou pohodu a zároveň vlastně je větší tendence používat jako kvalitnější ty produkty. To znamená, dneska už se vlastně nesetkáváme s tím, že by prostě klient třeba jako razil nějakou nekvalitní židli a říkal, to je dobrý. Těm lidem hodně jde o tu ergonomii a myslím si, že to je vlastně jako ten správný směr, kterým by to mělo jít. Já se jenom vlastně jako doplním, v podstatě se, jako ty se ptal, začátek ty otázky bylo, nebo vlastně to gro té otázky bylo, co se jako změnilo od té doby. Já mám pocit, že vlastně ty lidi jsou víc jako sečtělí a víc jako vidí, jakoby, co chtějí. A samozřejmě jsou sociální sítě, že jo, každý jako roluje, je tam spousta jako informací, každý den přibývá spoustu jako realizací, které prostě jsou inspirativní. A samozřejmě už to jako nevychází jenom v odborných knihách. A ten člověk samozřejmě, který za vám jako přijde, mi přijde, že už ví přesně, jakoby, co by chtěl a v podstatě potřebuje jako najít jako někoho, s kterým si sedne od začátku, musí být vždycky jako dobrá energie, aby to jako dopadlo jako skvěle. A to mám pocit, že z toho, že vlastně ty lidi mají nějaký prostě už jako mnohem větší jako povědomí a vlastně vědí, jakoby, co chtějí. A potom stačí jako najít jako nějakou společnou notu a samozřejmě potom všechno jako definuje ten prostor. Jako přijde do nějakého prostoru, ten prostor je takový makovej, samozřejmě ty mlynský kole se točí ve více jako kolečkách, to znamená, že peníze a technologie a čas a tak a materiály a hlavně jako vůbec jako co to je za člověka, jako co to je za klienta, jakou má firmu, kolik jich je těch lidí a jak jsou jako nastavený, jestli jim je 30 nebo jestli je 50 a to samozřejmě dává potom jako nějakou mozaiku toho výsledního interiéru, kterým se můžeme podepsat. Já ještě jenom doplním, že vlastně jako dřív ta tendence byla vytěžit na maximum třeba jako čtvereční metry a prostě nasekat tam co nejvíc prostě pracovních míst. Dlouhou dobu to přetrvávalo, když ty firmy se třeba snažily už ty pracovní místa oživit nějakým jako relaxačním prostorem nebo nějakým, jak já vždycky říkám, jako nekancelářským programem. Ale dneska už je to absolutní samozřejmost. Dneska už prostě ty firmy nechtějí nějaký minimum nebo netlačí to pod to minimum, ale naopak vlastně to minimum nafukujou, aby těm zaměstnancům přinesli větší komfort, aby to prostě nebyla, jak vždycky říkám, jako slepičárna prostě jako jak na bydílkách, aby tam ty lidi byli jeden vedle druhý jak nějakým call centru, ale prostě chtějí jim jakoby zlepšit tu kvalitu toho pracovního prostředí, prostě přece jenom je to většinou 8 hodin plus. No, to je poměrně velká část dne. Je to jako projekt od projektu, otázka jako, nebo odpověď na to není úplně, nemůže být úplně jako čistá, změnilo se to a to a to. Podle mě je to v podstatě furt nějaká komunikace s tím člověkem, který za vámi přijde a musí tady nějaký společný řešení a to má spoustu aspektů, které můžou ovlivnit ten výsledek a definovat ho, čili jestli má, jak to říkal Roman, jestli to má tolik metrů jako na člověka, nebo hodně, nebo málo, nebo jestli tam jsou play zóny, nebo nejsou, a jestli tam jsou relax a kuchyňka, maková a taková, tak se samozřejmě to vychází z nějakého kontextu celé té firmy a vlastně nebo nějakého postavení, či třeba společnosti, nebo vůbec jako vynaložení investici. To je prostě spoustu jako aspektů, který to utváří prostě nějaký myšlený obraz. Tak jinak taky navrhuješ prostor pro IT firmu a jinak navrhuješ prostor pro kreativní agenturu nebo reklamní agenturu. Když se budeme bavit o těch metrech, já bych na to navázal, my jsme vlastně tohleto poprvé u Avastu viděli, kde non-stop jídelna, relaxační zóny, nevím co všechno, minigolf. Myslíte si, že tenhle ten trend bude dál jako pokračovat? Že to prostě... Ale to může.
Ale to je furt jenom, jako, to je stále jako, je to klient od klienta. Mm. Ten je takový a ten je jiný a ten prostě ví, že prostě ty jeho lidi jsou konkurenčně jako schopný a nehraje roli ani jako jejich jako odměna za tu odvedenou práci, za měsíc, finanční odměna, ale prostě je potřeba udržet jako nějaký třeba kreativní jako prostředí. A zase se vracíme k tomu prvnímu bodu, otázka, jestli to je mladý prostředí, nebo jsou to právníci a všichni mají nějaký jako statut, který prostě si nevyžaduje mít tady ping-pong a fotbalky a tedy. Tak to je prostě klient od klienta, no. Takže ale může to jít jako může to jít tam i tam a přema. Ale na druhou stranu jako zase, když se dostanu k těm výrobcům, jak k tomu přistupují, potažmo těm designérům, kteří jako navrhují ty produkty, a dost často jsou to designéři, kteří mají tu zkušenost z praxe, tak můžem zcela evidentně sledovat tendenci, že se ten relaxační prostor už stává, jakoby rozrůstá do rozměr jakýsi obejváku. Jo? Dřív to prostě bylo o tom, že ta relax zóna byla o tom, že tam dám sedačku a tím je vyřešeno. Máš tady sedačku, mlč, můžeš si tam číst knížku, můžeš si tam prostě udělat telefonát. Zahrát PlayStation. A to, že je tady vedle pracoviště, už nikoho nezajímalo. Ale dneska vlastně ty relax zóny se rozrůstají a vlastně vzniká jakýsi living office. Jo? Je to prostě ta tendence je udělat míň ofisový prostředí a víc, řekněme, domácký prostředí, aby vlastně ty lidi měli větší možnost se uvolnit, potažmo se vytrhnout z takového toho stereotypu, sedím, něco dělám a fokusuji se na tu práci, protože ten fokus do určité míry, on je dobrý, ale nejde dělat jako kontinuálně skrz celý den, skrz tu pracovní dobu. A to vlastně si ty lidi uvědomují a i ty výrobci a snaží se vlastně najít ten správný poměr. Takže pokud bych měl říct, že kam to bude směřovat, když se vrátím k té tvé otázce, tak si myslím, že tady ta přímo nekancelářská aktivita, byť ona je zpětá s tou kancelář, oni tam ty lidi stejně jdou pracovat, ale pracují neformálně, tak ta tendence je taková, že tenhle ten prostor se jakoby nafukuje a zvětšuje. A je dost dobře možný, že to můžem to sledovat u, já nechci jmenovat, ale u opravdu jakoby světových lídrů a značek, že ten pracovní stůl se zeliminuje na úplně jinou formu a nechci říct, že úplně zmizí, to si nemyslím. Jo. My ho potřebujeme i kvůli ergonomii a podobným věcem, ale bude redukovaný, jako to klasické pracoviště, jako dneska známe. Tak on se možná taky přenese do virtuálního pracovního stolu, kde můžu pracovat, a to se v posledních měsících ukázalo velmi, jako, velmi razantně a rychle, že kdy můžu pracovat z domova, že můžu vlastně sdílet nějaký svůj pracovní proces nebo nějaký svůj kreativní proces a sedět v zásadě kdykoliv. Že je to jako čerstvá zkušenost. A že vlastně to vyhodnocení vůbec tady té situace, jestli ten home office je prostě jako efektivní nebo ne. Tak na to prostě samozřejmě jako vzniknou prostě milion jako studií, jestli jo nebo ne, ale záleží, no. My z toho takový jako pocit asi nemáme, prostě každý pracuje jako podle mě jako na 60%, otázku. Nevím, nemám zkušenosti, je to asi čerstvý, ale záleží. Jakým způsobem se třeba tahle situace promítla do vaší práce, konkrétně do práce vašeho studia? No tak dostali jsme se trošičku do takového standby modu, ale ne úplnýho. Snažili jsme se jakoby fungovat nějakým způsobem pořád, ale říkal Vladimír, jako ta efektivita je nižší a je to přirozený, protože já věřím, že většina té práce, pokud člověk zrovna jako neseká v lese dříví, tak je prostě poplatná tomu nějakému kolektivu. A čím víc lidí, jak se říká, čím víc hlav víc ví, čím víc lidí tam je a máš vlastně vytvořený ten svůj jakoby tým lidí, každý dělá něco a dohromady je to jako perfektně fungující organismus, tak já si myslím, že prostě ty lidi, i když to ty současné technologie nabízejí, tak prostě tohleto face to face je hrozně důležitý a daleko, daleko rychlejší, efektivnější a v neposlední řadě určitě příjemnější. Já to jenom jako doplním, samozřejmě je to pravda, na druhou stranu, takhle, každá situace má plusy a mínusy, to je jako bez debat, to jsou ty mínusy, co se týče toho sociálního, nějakých jako sociálních jako vazeb, ale ty plusy vidíme evidentně v tom, že vlastně samozřejmě s klientama, kterýma děláme jako barák, který bude v
Hradce Králového, ten člověk za náma jezdil tři hodiny tam, tři hodiny zpátky a teď se naučil prostě pracovat s online jako platformou, kde prostě ty konzultace jsou teď a tady a vlastně nemusí tomu věnovat jakoby celý den a v ten moment najednou prostě ta společnost se naučila prostě komunikovat jakoby jinak. Dneska mám zase možná do jisté míry efektivně. To je super. To je vlastně ten hrozně jako je dobře, že vlastně tady ten sociální jako experiment, ne jenom v rámci České republiky, ale vlastně v podstatě jako celosvětově, donutil prostě lidi, kteří třeba si nebyli přízněný nebo vůbec jako nepovažoval to za přátelský prostředí, právě tady ta online online komunikaci se naučili prostě s tím pracovat. To je prostě, každý má teďka stažení v počítači, můžete si zavolat kdekoliv, jakkoliv a už nemusíte každému vysvětlovat, co to je sdílená obrazovka, už je to prostě jenom jako standard. Čili jako tady tom se to samozřejmě jako zrychlí, efektivnější a ta efektivita je nepopadatelná. A tu běžnou, tu fyzickou práci nebo jakoby tu práci v týmu nenahradí, ale zefektivní. No. Tu společenskou roli kanceláře jako místa nějakého sdíleného prostoru, tak ta asi nezmizí. Bylo by to škoda, prostě jako to už by nám mohla zmizet společenská role rodiny. Že? To prostě to nejde, když se musíme, jsme společnost, jsme na tom založený, jeden bez druhého bychom v podstatě nepřežili a já si prostě jsem pevně přesvědčený o tom, že tohle potřebujeme. Hlavně podle mě jako člověk potřebuje přicházet domů jako nabitej novýma jako zážitkama, o kterých si třeba ty lidi můžou povídat, ale pak, když jsou jako 24 hodin denně, já se to vůbec jako až představit, když jako je to samozřejmě jako možný, ale je dobrý, že prostě i jenom cesta do práce jsou nějaký věmy, které prostě vás jako posouvají. A co se týče jako kreativního života nebo vůbec kreativního jako myšlení v naší jako profesie, jako jakýkoliv podnět. Jestli se tady projede autobus a tam bude někdo takový makový, vás může přijít nějaký myšlenky, který potom může mít zrod jako skvělých třeba kanceláří, to úplně jedno. Ale vlastně ta posloupnost těch myšlenek je prostě ty věmy jsou prostě strašně jako důležitý. Takže celý ten sociální život je, musí být jako se vrátit do původních kolejí, aby začala. Aby to prostě šlo tak, jak má. Já nevím, jestli jsi dělal takový jako experiment jako my, ale my jsme si zkusili dát virtuální pivo, jo. Tam sedíš prostě před tím počítačem a připíjíš si do kamery. Jako něco z toho nazdílet jako můžeš, jo, no, ale prostě nenahradíš to. Ale jako nahradíš to, ale pak ráno se divíš, že jsi tu flašku vypil sám. A nemůžeš to prostě říkat, jako teď to byla Karlova prostě práce, já za to nemůžu, to já... No, ale zkoušeli jsme s kolegy virtuální večírek, ale nefunguje. Ale jo, není to úplně ono. Kluci, na čem teď aktuálně pracujete? Předpokládám, že se ptáš na to kancelářské prostředí. Tam se hlavně na kanceláře, můžeme se potom dostat. Máme teďkon zajímavý projekt, je to nějakých zhruba 5000 metrů čtverečních kancelářských prostor na Pankráci, v podstatě jakoby relativně kousek od Avastu. Nebudu se zmiňovat jako objekt. Pro nás vlastně ta spolupráce je zajímavá v tom, že byť jsme naskočili do takového trošku rozjetého vlaku a ten koncept se teď musel lehce ohnout, protože byl hodně radikální, tak pořád tam zůstávají určitý jako parametry, kdy já teda navážu na to, co zmiňoval kolega, který jsou vlastně hodně individuálně jako šitý na míru. A to je vlastně to, proč třeba Vladimír zmiňoval, že ten nějaká ta tendence nebo ten trend vlastně, když já to vždycky říkám, to je prostý slovo, se nedá jako jasně definovat. Protože vlastně my se snažíme mít ten hodně individuální a jakýsi jakoby subjektivní přístup k tomu klientovi, protože každý má jiný potřeby, už to tady padlo, jiný způsob práce, vlastně jiný lidi a jiný očekávání od toho. Nicméně tady ty kanceláře vlastně děláme s tou jakoby vidinou toho, že minimalizujeme a spíš jakoby eliminujeme jakýsi stavební zásahy, které jsou přímo a fyzicky spojený s tím místem, protože ten klient má podepsanou smlouvu na 5 let a má vidinu toho, že se prostě přestěhuje potom jakoby do vlastního, kde už chce investovat, takže teď ta investice je v podstatě jakoby skrouhnutá na jakýsi minimum. Je uměrná tomu business plánu. To znamená, že minimalizujete to, co se potom nedá odstěhovat. Přesně tak. A to je vlastně jako pro nás je to takovej... Že se může dát jako strašně jako limit, ale ten limit právě dává jako nový možnosti, že? Nový jako přístup, protože vlastně potom se dá, hele, tady to se nedá, protože to neodmontujete, takže musíme jako pracovat s jinýma možnostmi. Jdeme spíš jako na nějaký surovosti, používáme vlastně ty stavební materiály, které
třeba profily jako od Sádru Kartonu, který si můžu zdát jenom, jako, že by měly být pod povrchem a nikdy nepřiznaný, tak z toho se nám stávají šatny a ne, no, to dostane svůj jako nějaký industriální výraz, ale zároveň to musíme změkčit, protože vlastně ten klient je právě jako z finančního právního prostředí, čili prostě všechno se to dá jako skloubit. A to je otázkou, jak si zase se vracím k tomu prvnímu úvodu, jestli se někam něco hnulo, je to všechno jako hnulo, ale všechno záleží samozřejmě o nějakým přístupu a o nějakých těch mantinelech, který se na zpočátku jako definujete s tím klientem u stolu. A to jsou přesně jako peníze, čas, kolik nás je, kdo jsme a spoustu jako podmětů, který to můžou jako limitovat. My se z tady toho projektu snažíme, možná to bude jako příliš silný slova udat, jakýsi precedens, protože vlastně i se snažíme eliminovat jako pevný příčky a podobné věci a ukázat, že vlastně ten směr může být i jiný, když se vlastně jakoby ten architekt nebo designer zamyslí a samozřejmě má klienta, který tady to akceptuje nebo chce vlastně, takže to lze udělat i trošičku jinak a možná sofistikovanějc a možná levnějc, možná ne, ale každopádně chceme vlastně jakoby nějakým způsobem tady tím říct, pojďte se, tohle by mohlo být potenciálně budoucí směr pro ty firmy, které tam nechtějí se etablovat prostě na dalších 20 let, ale uvažují víc jako nomádsky a snaží se víc jakoby migrovat, nebo jsou to ty firmy, které mají teď nějaký omezený prostor a vědí, že ten nárůst třeba u nějakých startupů, který začínají, je enormní třeba za ten rok. Vidíte, že potom se musí někam přesunout. Tak to proto říkám, že vlastně ten precedens by měl být tady v těch jako úhlech pohledu nejenom na tu estetiku, ale vlastně i na to uvažování v rámci těch investic. Nehledě na to, že si myslíme, že vlastně v současné době až možná zbytečně se kolikrát do těch kanceláří investuje a dělá se to taková jakoby výkladní skříň firmy. My jsme samozřejmě za to jakoby rádi, no, určitě to podporujeme, ale občas, když vlastně se člověk kouká na ty projekty, tak mi to přijde prostě irrelevantní, ty částky, které se tam jako proinvestujou a proto vlastně chceme přijít s tady tím jako trošičku jiným a neotřeleným přístupem. Ono možná jako ta okázalost nemusí být v tom, že všude jako tečou jako peníze z nějakých jako úplně dokonalých jako detailů, naopak to může být a ten přístup k tomu, že je to nějaká environmentální jako tak je to cesta. Možná i jako materiálová flexibilita. Přesně, je to otázka, prostě má to dohromady přesně, no. A to je přesně ono, chytrý řešení. Čili jako přesně vůbec chytrý řešení je vlastně ta tendence z naší strany, jak vlastně uchopit ten projekt. V čem konkrétně teda jste to chytrý řešení u tohohle projektu jako naplnili, nebo jakou cestou jdete? Ty jsi zmiňoval Sádru Kartonové konstrukce. To byl jeden fragment vytržený možná z kontextu. My v podstatě tam nedáváme vůbec žádný povrchový úpravy na ty jádra, potažmo na nějaké jakoby příčky, co tam jakoby jsou od stavby. Snažíme se potom následně jakoby kultivovat za pomocí textilí, které v podstatě jsou nic nestojí, zlepší nám akustiku a zároveň vlastně vizuálně to jako změkčí, jinak jako ten surovej prostor, který ani není vlastně ve standardu Shell & Core, ale v jakýsi fázi předtím. A ostatní ty prostory, byť, jak jsem říkal, ne už v té 100% míře, kterou jsme původně chtěli, tak se snažíme na maximum řešit třeba speciálníma vlastně akustickýma jako látkama, což je vlastně takový jako sandwich. Není to o tom, že se tam prostě pověsí hutná látka, jak z Národního divadla na závěsu, ale je to prostě opravdu poměrně jakoby sofistikovaný produkt. Tímhle tím se snažíme vlastně protknout celý ten prostor. Ono to má ještě svoje dopady potom do technologií, protože třeba v současné době přirozeně ty moderní budovy jsou protkaný EPS-kou, požárním systémem, sprinklerový hlavice, vzduchotechnika. V momentě, kdy prostě my potřebujeme mít něco takhle flexibilního a v podstatě chceme i říct, s těma technologiema se hýbat nebude, tak se musíme dostávat pod tohle, aby tam ten vzduch, potažmo ta voda, kdy v případě požáru a tak, proudili tak, jak by tam ty příčky nebyly. Takže vlastně musíme respektovat nějakou jakoby výšku a podobně. Je tam jakoby mnohem víc aspektů. Jinými slovy, prostě co my vnášíme do toho prostoru, musí být jako maximálně mobilní nějakým způsobem a nebejt pevně spojený, když to jako řeknu, podlaha strop. Jinými slovy, vás se tady to je jako pořad číslo 1 a pořad číslo 2 bude za rok, až vás pozveme na místo a tam vám ukážeme, jako, jak jsme to vyřešili. Asi tak.
nemá se nesmysl asi pro mě teď jako detailně popisovat veškeré jako úvahy. Faktem je, že vlastně jsme jako na začátku, ale jde to jako správným směrem a to, co zmiňoval kolega, je přesně ten akcent toho, že vlastně ty minimální zásahy do té stavby je, to je to vlastně to gro. Je pro vás při navrhování kanceláří větší výzva mít prázdný open space u developera v kancelářské budově, anebo řešit rekonstrukci, kde prostě jsme v nějakém brownfieldu? To jsou přesně jakoby ty mantinely, které můžou být přínosný. Jestli tam je třeba vetknutý skodiště, nebo jestli tam jsou sloupy, nebo něco. Tak to samozřejmě, kdyby bylo prázdný pole působnosti, tak vlastně vy máte zelenou louku a můžete dělat jakoby cokoliv. Ale nejenom tam bude schodiště, nejenom tam bude něco, co chcete třeba přiznat, a to vás může jako nasměrovat, takže vlastně to bude přesně ono to, co vy chcete. To může být ten charakteristický prvek, který bude signifikantní a bude dělat jako celkový ten výraz toho prostoru. A kdyby tam takováhle věc nebyla třeba, tak myšlenkově na to ani jako nepřijde. To je úplně klasický, to je prostě klasický, jako, nebo klasický princip jako uvažování, že vlastně pro spoustu lidí je nějaký mantinel jako omezující a pro nás vždycky si to říkáme, že ten mantinel je přesně to, co my jako chceme překročit. Z té znouze udělat cnost, to je znouze cnost, která vlastně podepíše ten prostor a nikdo ty nově příchozících nebude říkat, wow, to je špatně, škoda, že to tady jako je, a to naopak, jako právě tomu dáme možná ten největší důraz, aby se z toho stal ten originální jako prostor, ve kterém se budou ty lidi cítit dobře. A bych řekl, že to je taky o tom, kam tě pustí ten prostor. Jo, a přirozeně se jako vybízí odpověď, rekonstrukce bude vždycky lepší, protože vlastně ten prostor třeba není tak novej, ale velmi často je to o tom, kam tě pustí prostor a kam tě pustí ten developer. Jestli prostě musíš zachovávat podhledy, které jsou třeba ve standardu domu, tak už to do určitý míry determinuje ten interiér. Ale dá se s tím, se vším se dá pracovat, záleží na tom, jako, jak moc chceš být důsledný a sofistikovaný vlastně v tom řešení. Ale přirozeně v momentě, kdy si můžeme dovolit nemít tam podhledy, mít obnažený konstrukce, tu akustiku a podobné věci, pak člověk musí samozřejmě dohánět někde jinde, tak ten prostor má daleko větší potenciál a může se jakoby víc nadechnout. Že? Všechno to je o prostoru. Vždycky je to o prostoru, o zadání, to je všechno, je to prostě taková mozaika. Jestli jsou to velký okna, jestli to ten mý výhled, nebo naopak, jako to, ten charakter toho prostoru už sám o sobě, už vám podle mě jako při první návštěvě toho prostoru už nějak vytkne nějakou myšlenku, která bude jako nosná. Stane se vám, že při první návštěvě víte, že takovouhle věc prostě dělat nechcete? No a to je právě, co jsem teď chtěl dodat navázat na Vladimíra. A v podstatě jsem vzal otázku z úst, já jsem spíš chtěl navázat jako odpovědí, ale velmi často se děje to, že když za náma přijde ten klient, že prostě se bude stěhovat nebo chce prostě vyřešit ty kanceláře a má několik třeba lokalit. A my s ním jdeme a není schopný se rozhodnout, protože třeba ty lokality jsou pro něj stejně atraktivní, cenově je to podobný, nebo někde je to menší, je to levnější, někde je to větší. Jo, prostě je to v podstatě jako na jakýchsi pomyslných miskách vach je to identický, ta rovina toho uvažování toho klienta. A on už třeba jakoby nevidí dál. Jo? Už nevidí ten potenciál, který tam někde je schovaný. A my proto děláme to, že třeba tam jdem, koukneme se na to a relativně snadno jsme schopni navést toho klienta, promiň, že ty do toho skáču. Ty seš tam od toho, který prostě by měl říct asi jako už je, kreativně, jestli to lze nějakým způsobem jako uchopit. To byl příklad přesně jako Denců. Oni nemohli jako najít jako dlouho jako prostory. A pak se jim podařilo sehnat v Holešovicích v administrativní budově. Dvě patra si vzali, nebo dvě a půl. Ale to byly dvě patra. Tak tam bylo zajímavé to propojení schodiště mezi těmi. Ale to tam prostě patry, to schodiště nebylo. Vlastně ten mý princip jako toho avastu. Ale vlastně v tom Denců je to vlastně obrovský schodiště, který jako propuje přímo do hlavní jako jednačky, přímo jako od recepce. A kdyby to tam jakoby nebylo, kdyby jsme řekli na začátku, hele, když to tam nepůjde, tak prostě do toho nepojďme, protože nechoďme. Protože vlastně to jsou dvě patra, bo ty lidi nebudou mezi sebou kooperovat, budou jezdit přes výtah nebo přes nějaký technický schodiště a nebude to ono. A faktem je, že vlastně, pojďme nejdřív podběřit tady tu cestu, jestli to lze sundat staticky, to je lze, stavba s tím souhlasí, finančně to prostě bude únosný. A to byly prostě najednou mantinely, proč jo a proč ne.
A najednou jsem řekl, ano. A řekl, wow, tak to je super, protože tak se pojďte představit, tady bude schodiště a tam bude pod tím bude další kancelář. Ono ti to schodiště zároveň definuje ten prostor, je to nějaký nový sociální prvek. A najednou, jak jsem říkal, ten mantinel je vlastně překročit, až ho překročíme, tak se z toho udělá ta znouzecnost, která prostě může... Ono ten schodiště velký, třeba jak polovina tady toho prostoru, co je jako za náma. Jo? A to znamená, že vlastně se uřízne jim třeba, já nevím, 10 metrů čtvereční, což může stát prostě při objemu jako financí vlastně na metr čtvereční velký peníze. Ale ta přidaná hodnota těch lidí, toho pohybu, ty mentální pohody, že vlastně na celý se to nadechne, je vlastně nezaplatitelná. Čili jako je dobrý někdy obětovat kus... To je úplně stejný při vle, kterou jsme dělali teďka Troj, taky jsme tam přečtěte, zase je rodinný projekt a taky jsme prostě tam sunuli půlku stropu, aby jsme udělali velký foje a ten barák se jako nadech a dostal jako nějakou... Ono je to těžký přesvědčit toho klienta, protože když jsme ty ceny za metr čtvereční, tak my jsme v podstatě připravili asi o 750 000. Takový velký čtyřpodlažní rodinný vile, kdy my jsme tam přišli, tak to všechno byly relativně nízký stropy na to, jak je to luxusní a lukrativní objekt. Ano. A všechno bylo úplně uzavřené. Takže jste vzali flexi a vyřízli. Tak jsme přišli a jsme se dohodli, že vlastně začíná nějaká spolupráce, že si jako sedneme samozřejmě jako nejenom, jako, že jim se líbí jako naše produkce nebo naše věci, které děláme, ale my jsme si sedli jako samozřejmě energii a říkali, fajn, ten je obrovský jako potenciál. A začnete procházet ty prostory a nejenom, jako, ale hele, co jsme si udělali ten panel? A to je jako, to je tak drzý, že vlastně to podle mě jako konvenčně, jako, nebo člověk, který jako uvažuje konvenčně, vlastně na to nemůže ani přijít, protože se tam jako... On tam on na tebe kouká a říká, jsi úplně zbláznil. A to začne vrtat a se 14 dní, hele, já jsem to prověřoval. A ono to možná bylo jako dobrý, ale to tam vlastně taky dobrý. Ale uděláme nějaké vizošky a samozřejmě už to jede. A nejenom se z toho prostoru stalo něco, co jako, my jsme to věděli, ale vlastně to přenést to do toho člověka, který samozřejmě žije úplně v jiných, jako má jinou, jako jinou práci, že jo, třeba kouká do tabulek, tak vlastně nemá vlastně ten vizuální jako přesah a vůbec ho to nenapadne, že by to mohlo jít. Takže to je přesně ono, že vlastně pak, když my máme dělat nějaký prostor, který má nějak jako dopadnout, tak ho většinou neoblíkáme, jenom jako, že tady jsou stěny, taky nějak jako uvlečeme a jdeme do toho nějakým radikálním, nebo není to, aby jsme to řekli jako vrtička, že u nás je radikální jako zásah, ale většinou jako musí fungovat skvěle dispozice. Ta dispozice musí být úplně. Ten prostor musí fungovat, koncepčně musí fungovat, tak aby přesně ten avast, to je úplně, to bylo 8 pater a přesně, podobně se propoje přes technický schodiště, no přes výtahy, těch lidí tam mraky, ty lidi vlastně může se stát, že vlastně tady ten, že někdo, kdo pracuje v 8. patře, nikdy nepotká někoho, kdo bude pracovat ve 3. patře a oni se potřebují nějak jako potkávat a než aby jako za ním jako došel, to je prostě komplikovaný a vlastně my jsme přišli a to byla taková drzost z naší strany, že jsme přišli a říkali, hele, bylo by dobrý, kdyby tam byla prostě vertikál. Pozor, a to jsme přišli v době, kdy v tom, že tě jenom do toho skučím, že kdy stály 2 patra, dělalo se 3. a v podstatě to 5. patro, který potom mělo být opto 4., tak už bylo naše. A my jsme to muselo vlastně jako doprojektovat dřív, než tam ta stavba bude vlastně stavět. Takže tam ta odváha toho investora byla obrovská. Byla velká. Z naší strany je to, že vlastně musíte buchnout jako do stolu, ale prostě se stát si zatím. Že to je přesně to gro, a faktem je, že vlastně to je to gro. Jo. Samozřejmě tam je jako jedna velká společenská jako horizontála, to je právě přesně to jídelní patro, kde je prostě až plus ta play zóna. A pak je to schodiště, který to jako celý propuje. Čili ten člověk na to technické schodiště požární nemusí jít. Nemusí stát hodinu, prostě než přijede jako hodinu obrazně výtah, ale vlastně se to všechno propuje na těch schodech, a což nejenom přesně... Je to o tom vlastně, jak vždycky říkáme našim studentům, jako umět argumentovat, umět to vysvětlit správně. Nejenom o tom, že se ti to líbí nebo nelíbí, to je hrozně subjektivní, ale být prostě racionálně strukturovaný v ozovkách v té prezentaci. Problém u těch budov, konkrétně u Avastu, je v množství administrativních budov, které jsou v relativně širším nebo bližším okolí toho centra, je o tom, že je nedostatek pozemků v těch jako velkých městech. Takže vlastně ten objekt, potažmo ten architekt, se musí vměstnat do nějakého pozemku, který třeba v případě Enterprise na Pankráci je velmi divný. A proto vlastně tam vzniknul, my tomu říkáme pracovně, jako je to takovej klobása.
takový cíp z jedné strany dálnice a z druhé strany stará zástavba. Ten pozemek je vlastně strašně úzký. Ten Enterprise je vlastně taková klobása, která má 130 metrů na dílku a jenom 20 metrů na šířku. A ještě vlastně celá taková jako organická v tom půdorysu. Tam není pravý úhel. Tam není pravý úhel, to jsou vetnutý dvě jádra a ty dvě jádra jsou v podstatě v těch koncích toho půdorysu. Takže vlastně nám tam vznikalo neuvěřitelně volné prostranství, který znamenalo, že ty lidi od těch pracovišť musí urazit poměrně velkou vzdálenost, než dojdou k těm jádrům. Komunikačním jádrům, kde jsou výtahy a kde jsou ty schodiště, ale ty jsou zase požární, takže není to moc příjemný se tam pohybovat, protože to musí zůstat tak, jak to je. Proto tam vlastně vzniklo tady to, my tomu říkáme páteř vlastně toho Avastu, kde vlastně dochází k tomu rychlejší komunikace, takže vlastně ta práce je efektivnější, ale zároveň k tomu, že se ty lidi potkávají a že nějakým způsobem přesně na sebe můžou koukat jako z očí do očí a nejenom skrze nějaký jako virtuální hovor. Na to navážu, ale samozřejmě jako když se začala stavět ta budova, tak nikdo nevěděl jako pro koho se to staví, že jo. Ten developer klasický developer. No, vlastně, tak je tam patro, to se třeba rozdělí, sem někdo přijde, ten se vezme půlku, ten druhou půlku, a jenom přijde prostě takovýhle jako hráč, který si vezme jako x pater a potřebuje propojovat jakoby ty lidi. A najednou jako to znamená z jednoho konce na druhý koncert, na druhý konec. Máš 130 metrů. To je strašný kruk. A to jsou přesně ty limity, jak tady to vyřešíme, a proto třeba přišli jako je to úplná blbost, ale je to hravý. Koloběžky, který prostě najednou jako ty lidi využívají tam a zpátky. A najednou je to prostě něco, když člověk přijde jako z ulice do Avastu, koukne se jako co to, to je chytrý, to funguje. A čili jako není to práce podle mě jako designéra nebo vůbec jako z naší jako kreativní našeho kreativního pohledu, není jenom to oblíknout. Je to prostě vymyslet jako od základu ten prostor tak, aby fungoval. A vlastně dotáhnout to do finále tak, aby to prostě ten koncept toho prostoru, aby byl jako příjemný, aby byl friendly, aby byl prostě, aby to nebylo přes koleno. A hlavně prostě to musí být jako homogenní organizace, který musí fungovat. Problém dneska je ten, že ty firmy jsou obrovský velmi často a ty objekty je půdorysně nepustěj do té expanze vlastně jako v horizontální rovině. Oni musí jít prostě jako do té vertikální, to znamená do více těch pater. A já vždycky dám příklad jako, proč jsou asi všechny továrny jsou nízkopodlažní. Protože prostě ta komunikace tam, tato je úplně nejpřirozenější. Jo? Stejně tak jako, když se staví rodinný dům, tak velmi často ty lidi jako jdou do těch nízkopodlažních řešení, protože už koukají dopředu, už si říkají, budu starý, nebudu chodit do těch schodů. A přece ten rovněný dům, ten komfort je v poloze vodorovný, nikoli ve vertikální. Že? A v té firmě je to stejný. A jakmile se dostaneme do té vertikály, kam se dostáváme díky tomu, že není dostatek čtverečních metrů na tom jednom patře, tak se to musíme snažit propojovat. Ale ten developer, jak říkal Vladimír, prostě ten dělá univerzální řešení. A my jsme tady od toho, aby jsme dělali individuální řešení, které prostě budou v té dané firmě fungovat. Nechci říct, že vlastně to schodiště musí v každé firmě. Některá firma tady to nemusí vůbec mít, ale pokud je tam ten potenciál, prostor, budeme vždycky jakoby tlačit asi tu jasnou a přímou. A tak je to jako přirozený. Samozřejmě jako ta firma si nikdy nepostaví svůj prostor, vždycky bude do nějakého nájmu. A ta budova, když se postaví, tak samozřejmě musí být taková jako univerzální. Jsou limity, že jo, hygiena, prostě člověk jako pracovní místo může být jako nějaký metr. Přesně, no. Ty lidi, kteří pracují, to musí mít denní světlo, to musí být od fasády tolik a tolik, a tak je nějaký průchod, pak je nějaký jádro, tak jako zbytečně. Takhle, abychom se nezapletli, jak se má jako navrhovat nebo nějaký jako norem. Čili prostě je jenom jasný, že oni to musí dělat jako univerzálně, stavět jako, to se týče jako developingu. Zatímco ta vaše práce je ještě dál na míru. No. Ty nejlepší projekty, když to jenom ukončím tady tu otázku, ty nejlepší projekty jsou takový, který jako buď balancujou, anebo jdou lehce za hranu. V tom pozitivním slova smyslu. Jo. Protože v tom, tam se to posouvá, ať už v jakýmkoliv odvětví, nebo v té naší architektuře, nebo v tom designu. To je prostě podle mýho úděl, nebo měl by být úděl, nebo účel té práce těch kreativních lidí, aby se snažili, jestli je to umělec, tak ten posouvá tu společnost, se snaží vlastně tak jako trochu vydráždit, že jo, aby prostě začali uvažovat o těch věcech úplně jinak. Stejně tak to vlastně můžeme dělat my, ale my nejsme umělci, takže vlastně my to posouváme v rámci užívání. Já na to navážu, vy zároveň vedete ateliér na Pražské vysoké škole umělecko-průmyslové. Daří se vám tenhle ten přístup dávat vašim studentům jako do hlavy? Daří se vám tohleto jako prosazovat v té nejmladší generaci?
Ne, tak tam je základ to, že přesně jako uvažování o ten prostor je nejenom jak vypadá. Že prostě bude vypadat super a bude jako dokonalý, bude zpracovaný, ale nebude fungovat, bude tam některé věci jako přes kolo, no aha, proč to tady je, nebo musím nachodit jako tisíce kilometrů tam a zpátky od ledničky, já nevím, ke dveřím prostě a vlastně najdu zbytečný jako kroky. Čili jenom chci říct, že vlastně je potřeba myslet od začátku až jako do konce a pak, když prostě vystupujete do nějakého prostoru, který je limitovaný maximálně 4 stěnama, nebo to jsou příčky, tak je nebát se je sundat, nebát se přesvědčit toho investora, že vlastně tady ta investice je pro dobré věci, to je evidentní, i když bude stát samozřejmě nějaký navýšení třeba peněz, který jako nepočítal, nicméně prostě ten výsledný jako ten pocit nebo ten efekt z toho je prostě stojí za to. Čili jenom to je gro, který ty lidi musí do sebe jako dostat a podle mě toho jako mají, že se nebojí uvažovat jako jinak než konvenčně uvažující jako člověk. Že prostě teďka řeknu jako blbě, když prostě někomu dáte 4 stěny, tak tam prostě udělá jo, tak tady bude postel, tady bude to, ale fakt je, že vy tam můžete vetknout jako co chcete, a když to bude mít jako logiku a smysl a bude to prostě ten prostor jako posunovat, jo. Že vlastně ta komplexita je vlastně i v důslednosti jakoby těch lidí. A my se snažíme, aby ty studenti nebo ta mladá generace pochopila, že zrovna tady ten obor musí být extrémně jako, tam musí být člověk extrémně důsledný, protože je to prostě mozaika. A já tu mozaiku, pokud jsi mi dokonal, tak musím složit celou. Jakmile vypadne jeden kousek, tak je v podstatě po mozaice. A to se běžně děje. Ta stavba má, nebo ten objekt má svoje limity, stavba má svoje limity. A velmi často se stane to, že jako se tam musí dělat nějaký kompromisy. Jaká je tam potom tvoje role jako architekta? Ty přece nejsi schopný jako fungovat jako projektový manažer v tom, že hlídáš prostě 30 let. To chci říct, ty musíš vlastně si to pohlídat a musíš i umět jakoby flexibilně a rychle zareagovat. A musíš vědět, že vlastně ty kompromisy nebo ta redukce lze jenom do určité míry a pak už vlastně se úplně rozboří celý ten koncept a domeček je jako zbouraný a ty musí začít znova. A to důležité, co jsem chtěl říct, že vlastně jako my se snažíme těm klientům vysvětlit v rámci té komplexity, je to, že vlastně ty musíš jasně si umět vydefinovat, kde je ta hranice, kdy už teda jako bouráš tu ideu a ten koncept a už jdeš vlastně jakoby do negativního nějakého jako výsledků a kdy to ještě vlastně ještě míříš do toho pozitiva. Ono se to, my to většinou jako říkáme, že to je v rámci nějakých procent, že všechno musíš navrhnout na 100%, protože pak ti to okolnosti zredukujou, ale na 70%. Ale nemůžu ti to zredukovat na 70%. Ne, to už je málo. Musíš prostě třeba na 90%, jo. Ale v momentě, kdy ty začneš jako s navrhováním, tak že vlastně třeba akceptuješ to, že za tebou klient řekne: "Helejte se, a já na to nikdo nemá neomezený budget, a řekne prostě mám na to malý peníze, máme na to málo času a tak." Stejně to vždycky jako je dobrý udělat tak, aby jsi mu vlastně otevřel ten obzor a řekl, hejte se, tohle je 100%. My víme už teďkon, že tady těch 100% je třeba mimo váš jakoby budget, ale pojďme se o tom bavit tak, že vám tady ukážem, co vlastně všechno dnešní technologie a tak vám nabízejí, můžeme to jakoby zredukovat. Ale když začneš na 100% a dostaneš se na nějakou redukci, tak končíš nějakým smysluplný majoritě. Ale v momentě, kdy jsi na 50%, tak se dostaneš na 30%, a to prostě budeš pod průměrem a to vlastně nikdo nechce. Proto za tebou ani ten investor většinou jako nechodí. Že? To bys to dělal sám. No je to tak, že vlastně teďka jsme se úplně dostali asi od té otázky jako někam jinam, ale faktem je, že vlastně ten asi náš, jako, co se týče jako projektu nebo vůbec jako vytvoření, jako nápadit. Takhle, když je nápad a na nějaký jako projekt, tak se ho snažíme stavit jako košatě, aby jsme prostě udělali to nejlepší, co může být. A já ten, vlastně, když si představu nějaký strom, tady jsou nějaký mantinely, tak vlastně tak chci ho přerůst nohem. Chci to vošmikávat, protože tady to nejde, nebo bude levnější podlaha, ale bude tam něco. Ale to gro bude, ostříhám to na těch 100%, ale pak, když se budu bát jako furt jenom, hele, máme na to limit, takovýhle budget, nebo tady to nejde, tady jsou příčky, já to nemůžu sundat, tady ten sloup, tam nemůžu, to musí být staticky, ne, všechno jde, když budu mít jakoby tu ideu. Ale pak, když se budu bát, tak se vlastně radši, když se jako z nějaký ostražitosti, tak se ani nepřipíš. A ubojíš se k něčemu, co už bude úplně mimo. No ubojíš se k smrti a nejhorší strach je zvýděšení. Tak se dá prostě přiblížit jako, já nevím, 80-70%, ale mohlo to být lepší. A právě jako náš jako úkol jako v celém jako tom procesu nebo vůbec v tom projektu je prostě vyždímat ty dané možnosti ve 100%, nebo v těch daných možnostech. A nebát se. A nebát se, no.
Čili jako podle mě jako lepší prostě navrhovat tak košatě, i když je to možná jako blbost. Samozřejmě musí to být jako v limitech jako vyrobitelnosti a jako ale všechno se jako potom řešení, jako nemá smysl navrhovat úplně jako úlety, které prostě jsou jako vesmírného charakteru, ale jenom když se bavíme o tom, že vlastně i když přijde za váma klient, který má jasnou představu, tak stejně jako mu otevří oči, že to jde úplně dělat jinak. Wow, to je super, to vůbec nečekal. A to je to vaše jako role. A to bude drahý. No ale hele, a to ještě oproti těm studentům, kteří vlastně jsou na akademický půdě a můžou se dovolit cokoliv, což je pro nás jako taky důležitý jim sdělovat. Dejte se, vy můžete si teď dovolit prostě si tu s proměnutím hubu namlít. A udělejte to, abyste prostě věděli, co to znamená. Jo? V praxi, když tady to uděláte párkrát, tak prostě přijdete o ty klienty, je konec. Takže musí mít, jak Vladimír vždycky používá termín, absolutně otevřený hlavy, musí to dělat košatě, jak tady padlo, aby byli připraveni na to, že ona je ta realita slušně uhněte, no, jo, zpracuje to už je ořeže a už se začne formovat i někam, kam nechtějí. Ale v momentě, kdy já prostě nejsem košatej, tak ze mě prostě tu bonzaj prostě neostříháš. Aby se zase vrátil jako zpět té otázce, jak navážu na Romana, je to o tom, že vlastně s těma studentama se snažíme pracovat tak, že jim otevíráme fakt ty hlavy. Jedna věc, jako, že přijdu na školu, tak umí super samozřejmě kreslit, mají nějaké jako přemýšlení, ale jsou v nějakých limitech, ale ono to jde úplně dělat jinak. Jo. A i teďka řeknu, já nevím, vypínač, který je jenom klapka, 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 prostě tam a zpátky, se dá udělat jako jinak. A pojďme se na tom zamyslet, jo. A to je přesně ono, že vlastně najednou oni nemusí zůstávat jako v těch mantinelech standardně uvažujícího člověka, a oni jsou právě ty vizionáři. Oni jsou ty designéři, kteří by prostě, když něco teďka udělají, tak to se ním vznikne za 3 roky, nebo za 2 roky, nebo když se to dostane otázku, jako co ty své servery, produkt, nebo jestli to nějaký interiér, tak stejně to má nějakou, jako je to nějakou dlouhodobějšího charakteru. Takže pak, když dneska tady něco rozhodnou, tak se to prostě uvidí světa prostě za x let a oni by měli prostě být jako hlavu, proto se vás jako nejmají, protože vlastně oni by měli vidět ty možnosti a i kdyby byli blbí, i kdyby se nerealizovali, tak v podstatě by měl prověřit všechny ty cesty, aby vzniklo vlastně v ten moment vůči všem aspektům to nejlepší řešení. Jo. Ta jinakost ale neznamená, že to bude za každou jako formální a za každou cenu. Ta jinakost může posunout, tak už jsem tady v předchozí odpovědi zmiňoval, posunout to, nejenom to uvažování a nějakou estetiku, ale hlavně to fungování, jo? To užívání vlastně. A vždycky dáme příklad, jako před 12 lety měli všichni tlačítkový mobily. A Nokia, ta se na tom pohřbila, protože tehdejší vlastně ředitel nedokázal CEO, přeskočit řek, do konceptu. My do toho nepůjdeme, to je absolutně slepá cesta. Prostě já jsem přesvědčený o tom, že prostě tlačítka budou na mobilech vždycky. No a před pár lety jsem s ním četl rozhovor, kdy už samozřejmě dávno není CEO, a říkal, tohle byla největší kariérní chyba, jakou jsem prostě v životě udělal, protože já jsem byl skálopevně přesvědčený o tom, že tam ta cesta není. A tím jenom se jako chci říct, že vlastně právě ta jinakost pak může změnit lecos. Ale je to o tom, že prostě někdo musel být odvážný a říct, tady nebudou tlačítka, tady budou prostě jenom holý display. Jo. A to je ve všech jako projektech. To je jako ta... Já se do toho budu zapojit, tak já jsem chtěl říct Valenci, odklonění kanálu, prostě vytvoření parku, prostě v korytu řeky. To mi přišlo, že... A to ty řekne sahat. Jako, že to musel někdo přijít jako na to město a říct, že to bude jako jinak, že odklonění řeku, tak to mysleli všichni se úplně, co to je za blbost. Já si myslím, že ten příklad s tlačítkama a displejem mobilních telefonů je skvělým zakončením tohohle rozhovoru a já bych ho shrnul do jedné věty, nebát se a navrhovat. Super. No nebát se se otevřít tu hlavu, no. Prostě přicházet jako, tak já to uzavřu už úplně jako jinak. Jednou větou to asi jako nebude, ale v podstatě to nebát se. Jo, to nebát se je důležitý, nebát se říkat jako špatný jako nápady. A jsme to říkali s Romanem jako xkrát, jako, jde o to, že vlastně spousta lidí se bojí říct, ale co by to bylo takhle? Protože vlastně oni chtějí být jako, ono se to dělá takhle, tak se to dělá asi takhle, ale to zůstanete vždycky jako v těch mantinelech toho standardního jako uvažování. A i blbá myšlenka může přivést jako, ale je to dobrý, možná je to blbý, ale co kdyby to bylo takhle? A ten brainstorming díky tomu, že vlastně se nebojíme jako říkat mezi sebou jako ty i blbý potenciálně úplně vlastně hloupý nápady, můžou vlastně eliminovat nebo prostě nějakým pingpongem se dostaneme k nějakým návrhu, který je přesně jakoby nosný, ale bez toho špatného nápadu, nebo bez toho nebo špatného přístupu, nebo evidentně vykloubený prostě nějaký myšlenky,
myšlenky. My jsme se na to jako nedostali, čili podle mě jako nebát se jako uvažovat jinak. Při zrodu projektu neexistuje špatná myšlenka no. nebo hloupá myšlenka. Pánové, děkuji za rozhovor. My taky děkujeme. Tak děkujeme. Díky. Děkujeme.